tragédia. Nuda, nuda srdce, nebo taky polední démon. To je asi to, čeho bych se já bála nejvíc z těch sedmi. Protože si myslím, že z té nudy můžou vzejít ty všechny ostatní. A myslím si, že to je docela průser dnešní doby, jako že se lidi nudějí a že z té nudy vznikají ty hrůzy. No jen si představte. Neřešte přehnanou ctnost. Buď je to tohle, anebo to právě může být taky možná jako úplný opak. Může to být někdo, kdo se naopak stylizuje do role oběti, komu ta oběť jakoby způsobuje jako nějakou rozkoš. A to možná taky může být vlastně takový jako méně nápadný projev tohohle. Pýcha, superbia. Tak já myslím, že hněv je pro člověka absolutně neužitečný. Je to opravdu... S hněvem se myslím, že dá v tom, že člověk je člověk, který... Tak to je tak asi, co bych řekl, nejde. Mně nejnebezpečnější ze všech těch hříchů připadá pýcha. Ten předpoklad, poručíme větru, dešti, my jsme páni země koule, všechno máme v moci, povýšenost, že jsem něco lepšího než všechno ostatní na světě, tak myslím, že je hrozně nebezpečná, jak můžeme třeba vidět v současné chvíli, vzhledem k stavu naší země a za prodávání nás Číňanům a Rusům a manipulaci vlastně s celým národem, kdy by se dalo říct, že to je duševní porucha, ale je to velmi nebezpečná, mocichtivá zaslepenost pýchou. Mě ze všech těch smrtelně příjemných hříchů se zdá v tuto chvíli nejaktuálnější obžerství, protože my jsme při pracovně právním pohovoru ředitelně rok co rok upozorňování na to, že jako soubor jsme starší a starší a otylejší a otylejší. Takže máme být, když už nemůžeme být mladší, aspoň uvenější. A to je těžké.